kolo. Ne, dobře. Máme tu. Udělal jsem fakt tady, jo? Bude bro. Nejdem už krvně, když to zase učídem. Ne, už jsem stoupnul, to stále. Král, jsou rychlý. A já nevidím vůbec nic. Kdyby nechtěl byl. Ty jdi do bezstřel skrz ty framey, ty vole. Nejde, podle mě. Let's go, ty vole. To to má já, to říkám. Ale myslíš, že mě je, co vole? Uzerám, hej, takhle tam. Tak jsem to chce ještě. Máme 4 medy. Tady by není nic vidět, ty vole, jsme ještě měli dát torčky, nebo? Měli jsme dát torčky, ven. To je dobrý první věc, kterou bych hnedka upravil. No, protože ty se nejde šet skrz, vole. Kali, že to, že to mají, tak možná to jenom skrz ty. Ani skrz koblovi to nejde. Já vidím, že je zase jezdí, jo, než to aby chodil. Ty vole, oni vždycky nechci. To byl blbost, ne, to mi neříkej, vole. No to králo, to jsem říkal, postro. Jako really, jo? Is the risky left the game? No, no tak oni se spojí dohromady. To je to takové. Jsme možná vyslučit ten bych. Aby jsme mohli střílet ze zora. Krávo. Teď vidím, že jsme jiný krávy. To je podle mě horda na jinýho hráče. Měl by být jim vždy silný, podle Lazalu. Ok, letí Izo. Dva. Dva, ty čo, já nemám ho zápět. No tak se vem... Je to sam lekárničko dole. Hele, hele, postavím tady jeden frame, jo. Kde ten Izo? Dobrý, aha, jeden lekci jsem tam, to blíží. Ne, ale oni tady na té straně, to oni to možná vole. Jako... No, no, dobrý, no, ještě tam byl bohu. Strašný konce těch zombíků. To je strašný bordel, ty vole, hlavně. Tak dáme ten, tak co to má. Je zolák. Nad náma, oni na nás ještě neutečí. Ale budou, a jsou tady už tři. Hmm.
Ještě neblili, že jo? Já myslím, že oni nechodíme v té první hordě. Asi. Ale skrimiaři jdou teď z další strany. Dobře, no. Já jsem jí zastřelil, to je dobrý. Nebude blbá, nebo co? Já vám zahne, ty vole, co čekal. Já si prděl, to znovu je trochu, jo. Vole, tak čeho tohle ten je? Povídej, že je ten crawler, ty vole. A to asi rabit arrows, ty vole. Ty mám ještě 320. I mám 170. Je z holáku, že na stranu a jsou zase nízko. Na nízko byly všichni. Ale my rozbije, oni po ní patro. Ty píčo. Už je úplně nastračený. Ty kurá. Jo, já nemám čím, vole. Má nějaký problém, vole. Já ho mám jak na stranu. Tak na stranu, ne? No tak pojď, to by opravovat. Jo, nejde to opravovat. Nejde? Ne. A tím, Joši, tak ho vem do ruky, jsou ten kobl, on tenkrát to dělal, že jsi to vzal do ruky. Eto, jau. A zlomená noha do piči. Ani takhle to nejde. Jak se vyrábí splinta? Bylo fragment. To je 4 čoky máj. No, ta tohle se chvilku ještě tak drží. Ty jsi to dostal, jo, ty vole. No. Náhrada, kdyby se ty rozbitý bloky dostali, že jo? Skoro je S-hola, už jste to byli? Ne. Tak kde je, vole, ten zmrt? Oni odlítli, tady jsou. Ale tam je ten, myslím, letí, vole. Hele. Krám, tady máš, tady jeden. To lutnout. Takový damage mi dal, já si prdel. Oni mají strašnou damage, jo. Asi 15 mi ubral jednu ránu. Kokot. Myslím, že to vole, bej v normálním domě jako prdel. Co to dá, jo, ale úplně vajzlu, ty vole. Už asi mrtvej. Tak, to je všechno. Ten kromě jsou kluč, že... Jo, asi jo, no. Ty kál. No tak to Garo myslí, že bylo jich málo, ne? Ko? Tak vím si, že kdyby tady byl bídě, tak by přišla ještě jedna horda. Napočítal jsem tři. Třikrát screamři, třikrát od začátku. Jo no. Ty to včelky má, jo. Takže měli pravdu, takže to říkali správně. Prostě pro každého hráče přijde jedna horda. Jsem tu na seru, kde hraje třeba 50 hráčů, vole, to musí dělat tou noc. Ty pičo. Ty vole, to musí spadnout, vole. Hm? Jako, ale to... ráno máme... Ale. Cože, je další? Prdá horda. Vyď oni do prdele, vole, ty to nikde seš, co? Ano. Oni jsou mrtví, co asi? Ne, jedna přežila. Jsi vedou frame? Tak... Týpla. Nic. Co jsou to? Tady, dávám frame zpátky. Ty krám! To není možný, ty vole. No jak prdeli, vole, vidíme hovno. Potejdou, no, na štíru z druhé strany. Kulhánek, vole, dobře. Ale začíná být... Další screameři! Ty vole, hoši.
To tam má jak to jednou blízko. Neříkali mě, že mám nějaký endless board, nebo je to jaký. To nevím, ale vypadá to tak zatím. Jako já bych nějakou hordu vytrnul. Kurva, tam někde endless. Za tebou, za tebou. Pěkně. A pak další se letí. Ten se chystá už. Tak Poleď. Hele, beru frame, jo? Veši skrimeři? Si prdě! Piče, já jsem si prdě. Ty speky tam nebudou, vole. Dávám frame asi. Tak to je na srčky. Běžej. Kde běžej? Jo. Vole. Ty krávo, no tak to, a to je první noc, jo. Ne, už jsem moc na kraji. Ale s těma torečkama by to bylo lepší, kdyby tam byly, jo. Líp by to mířilo. No, dobrý noc. Co struktura dole? Dobrý. Ezol někde? Stín jsem viděl? Nebo to je ještě? Pes? Oh, ší, já se dotknul. Vole. Já už jsem mám taky rozplákaný, já už mám druhej. Vždyť jsem si vytrapil dva a prozřetelně. Taky bych mohl, vole. To jsem, že měl letí Ezo, že jsem se tady kraftil. Tu se to ale jeden... sedmička, ty vole. A to jsem dělal... Ještě hele, hele, vzal bych, beru tady frame, jo. Vem. To nechtěl bych to spadnout, ty vole. To ani neříkej, vole. Nepřivolá. Kurta se nesmrtal, tak. Taky jdeš na něj, ty vole. Ty už si ani nemířím, vole, prostě ten zaměřovač dám na něj, vole, jedu. Jedem za druhým. Jo, jsi kozy. Že mrtvý, no. Ale to je tak, left the game. A to je takový, že asi přepali ramky. Oši, tak tohle ne, ty vole. Já jsem udělal slaninu, vole, s vejčkama, vole. To se napít, vole. Tady ještě nějaký zombík, vole. Tady někde. Screamer. Mrtvý. Jo. Tak to asi konec, Garo. Jo. Vyzerá to tak. Byla taky, ty vole. Ochu, tak no to je ten den, bude den oprav. Aha.
Teď ono je nechoď, jo? Já tady odeberu ten. Jdou sem ještě někdo. Cože? Jde sem ještě ty tři štěnky. Skrýmě, počkej, jdi pryč, a ty nás nevšimnou. Jsi sem zid? Jo. To ještě dobrý, nesmí nás vidět. My se zabijou sami. Když nás neuvidějí, tak hordu nepřivolej. Ještě žijou. To asi už ne, co? Jo, asi je po nich. To bude tamety nabodaný. To je fajn. Jdu zkontrolovat škody, než si teda vezmu nějaký iron. Co? Další. Screameři zase? Jo, ta ženská. To jsou piči, ty vole, to není možný. Z který strany? To tamhle. Tady, jak jsem já teďkom. Jo. Ty tě musí vidět, že neměl daleko s ním takovým hárem, vole. Včelka nad tebou. Koukám na to. Ty skrýmeři jsou... Kolik jich je, ty pičo? Myslíš, to je všechno? Myslíš, po nich? Jo, jsou po nich. Ještě nějaký, vole? To je čelko. No jde, já jdu pokračovat ve přístupu. Když se Garo někoho asi uvidíš, tak řekni. Buddy joined your channel. Tak jak to dopadlo? Přišel ještě asi dvakrát nebo třikrát screamer, že další během dne? Během dne, no. Já jsem teď venku, vidíš někoho Garo, že jde? Píšu tady bordelu. To spouštím s tým. Je to prostě najednou vypadlo, protože mě se začalo lagovat, tak jsem to chtěl rychle restartovat, jakože to vypnu, zapnu, no a už jsme nad tím. To je furt to čelka, ale to je na tvojí farmu, vidíš. Když mě vidím. Neuděláme radši pro jistotu dvojitou zeď? No jako já bych ji asi udělal, no, ale... Teď máme smůlu. Že ještě můžeš být tou zeď. Jakože před tlustou minimálně. Jakože za ty spajky dáme další zeď? Asi jo, no. Protože... Jo, počkej, tak to dělá nemůžu. Kdybychom bránili jednu a udělali bychom svůj most, a když by oni podkopali a začali prolizat dovnitř, tak bychom prostě... No, po mostě přešli na tu vnější. Jo. Ty vole. To byla horda ústá teda.